vést vás k tomu, abyste se více zajímali o dění kolem sebe a abyste se více zapojovali do života občanské společnosti. V rámci tohoto z toho projektu bylo desítky, možná už stovky různých projektů, pro které je společné to, že se vy sami hlásíte k určité zodpovědnosti a že vy sami si uvědomujete, že je to taky tak trošku na vás, protože kdo jiný než my, než vy. Kdo z vás si myslí, že státní maturity, tak jak jsou teď nastaveny, jsou nastaveny správně, prosím, zvedne ruku. Kdo si myslí, že jsou nastaveny špatně, tak zvedne ruku. Teď je ovšem otázka, proč jsou nastaveny špatně. Jediný efekt státní maturity je, že se vykostily finanční prostředky do kapes soukromých firm. Stěhovací firma za 55 milionů vám rozváží krabice se státníma maturitama. To je nehoráznost. To je nehoráznost. No se pro tu firmu, víte, co je to podpora podnikání, když ta firma takhle vypovídá. Pokud se to takto vezme, tak ministerstvo školství patří mezi vůbec největší podporovatele soukromého sektoru. My bychom těmi maturitními zkouškami, a nechtěli, ale chceme, nastavit systém měření kvality a dávat těm školám zpětnou vazbu, aby mohli pro sebe definovat opatření a tím vést to své budoucí zlepšení nějakému tomu smyslu. Pan Bartoš, panem Chládkem, jeden je levák, druhý pravák. Vypadá to, že spolu seděli v lavici jednou, kde takhle se dá skvěle opisovat zájem. Já když slyším, budeme měřit kvalitu, tak dostávám si. Opravdu, to je naprosto šílená věta. Já jsem prosazoval tu státní maturitu z toho důvodu, že to chápu jako jakousi minimální laťku pro někoho, kdo se nazývá maturantem. To je absolutně naivní představa, že bude to měřit kvalitu. To té škole vůbec nic nevypovídá. Co se týká měření, já to přirovnávám k tomu nemocnému. Maturita je jenom teploměr a v tomto, jak je nastavená, tak mně přijde, že to je ještě rozbitý teploměr. Myslíte si, že když budeme těžce nemocného každý den měřit teploměrem, že ho vyléčíme? Proč ODS je pro školné na vysokých školách veřejných? Vysokoškolské vzdělání částečně považuje za také za soukromý statek. Mluvíme o veřejných školách, tedy mluvíme o právu na to mít. Si veřejné vzdělání na veřejné škole. To je pravda, ale také ten člověk, který získává vysokoškolské vzdělání, tak získává nesporně komparativně výhodu například na trhu práce. Nevěřím tomu, že každý vysokoškolák má automaticky vyšší plat než třeba středoškolák. To prostě tak není. Může to být výhoda, ale není to jediná výhoda, protože já si myslím, že velmi záleží na uplatnění toho člověka v praxi. Nicméně Tony Blair jako sociálně demokratický, labouristický politik tohle měl obsaženo ve své bílé knize vzdělávání. Mimochodem já jako stínový ministr školství jsem z té knihy velmi čerpal, protože ta můj vkus byla velmi dobře napsána, byla sociálně napsána, to znamená, že byla jedním vlastním způsobem pro studenty, kteří si třeba nejsou z nízkopříjmových rodin a umožňují vstup právě na ten vysokoškolský terén. ODS čerpá od Blaira. Proč ne? Ne. Já vím, to jsou falešná a nesprávná slyška. Jak se může zvýšit úroveň vysokých škol na základě školného, když to školné do vysokých škol vůbec nepůjde, ale půjde na záplaty ve státním rozpočtu, protože dobe škrtne 1,2 miliardy rozpočtu vysokých škol, dále do budoucna škrtne další prostředky a bude se to sanovat ze školného. Koncept je takový. Studenti budou platit školné na veřejné vysoké škole do výše, ve výši stanovené tou vysokou školou, maximálně však 10 000 za semestr, budou jej platit přímo té vysoké škole, to znamená, bude to příjem té vysoké školy, nikoli státního rozpočtu. Ministerstvo tím chce sledovat i to, aby se posílila soutěž ve vysokém školství, aby tam nebyla žádná redistribuce státem. V době, kdy mě bylo o něco méně než dneska vám, což teda není tak dávno, jsme na dálnicích jezdili bez dálniční známky. V době, kterou pamatujeme všichni, jsme u doktora nic neplatili. Já jsem chtěla, jestli byste mi vysvětlili důvody dvouúrovní státních maturit, protože si myslím, že každý učňák nemusí mít maturitu a nevidím v tom žádný smysl, pokud to není podmínkou pro přijetí na vysokou školu. Já jsem tím letos naprosto souhlasím. Zastávám názor, aby byly dvě úrovně maturitních zkoušek. Více mě nás také překvapilo, že gymnaziální, že studenti gymnázií, tak v podstatě spíše volili vše na jistotu a volili tu nižší úroveň. Já se vůbec nedivím, že si studenti gymnázií vybrali nižší úroveň maturity, protože ta vyšší momentálně je úplně k ničemu. Rektoři jsou ti, kteří by byli možná brát tu vyšší úroveň maturity.
maturity jako přijím, ale nikdo s nimi nejednal, čili ty vysoké školy na to nejsou připraveny. Chtěl bych se zeptat, jak to, že rámcový vzdělávací program určuje něco jiného a státní maturita požaduje opět něco jiného, že nejsou kompatibilní. Že tam mohou být určité drobné nesrovnalosti, tak s tím bych částečně souhlasil. My i na to reagujeme tím, že v budoucnu právě chceme i tohle revidovat, ten katalog požadavků a rámcové vzdělávací programy, ale nemohu souhlasit s tím, co jste řekl. Já už jsem tady po celou tu dobu slyšela už hodněkrát větu, že to se neprobralo, to jsme nedořešili, to nevyšlo, zlepšíme to. A já upřímně bych to nazvala tak, že vy, a můžete to vyřídit určitě vašim kolegům, jak bych to řekla, jste v podstatě placeni námi, tím pádem naši zaměstnanci. A představa, že já bych vedla firmu, kde by mi přišel člověk a já bych ho nařídila mu nějaký úkol a on by po 15 letech přišel a řekl, no slečno, já se moc omlouvám, víte, asi zbankrotuje celá vaše firma, ale není to úplně dokonalý. Tak upřímně, já bych ho ten večer ještě vyhodila. Tak, jak je řízen dneska stát na všech úrovních, kdyby takto byla řízená soukromá firma, tak zákon by zkrachuje. Ano, vaše strana viděla 8 let teda, jo, pardon. Ale pokud taky někdo dořídil něco špatně, tak by za to měl nést zodpovědnost. A tady nikdo za nic nenese zodpovědnost. Mě by zajímalo, tady byla nám řečeno, že přibližně ten semestr by měl být 10 000 korun. Umíte si představit, kolik takový vysokoškolák má náklady, byť řeknu kolej, jídlo, jsou to učebnice, je to tramvajka někde v Brně, takový věci. Chtěla bych se zeptat, jestli ministerstvo školství si myslí, že je dobrý nás zadlužit hned na začátku studia vysokých škol. Systém finanční pomoci má dva pilíře. Jeden jsou půjčky na školné a druhý jsou půjčky na životní náklady a plus jsou různé sociální dávky, které jsou i dneska. To znamená, samozřejmě stát to ví, že to není jednoduché, ale ta vaše otázka trochu je o tom, že ono to není tak jednoduché a prostě v životě to není jednoduché. Jo? Souhlasím s vámi, že náklady na studium jsou vysoké i bez školného a proto je potřeba, aby existoval zákon, který bude nějakým způsobem sanovat ty náklady a odpoutá to dítě, když se omlouvám za ten výraz, od sociálního statusu rodiny. Ve vládním programem prohlášení je napsáno, že ten zákon, který bude sanovat jedna půjčky na ty extrakce, jak jste řekla, to znamená mimoškolné a naškolné, bude o rok předcházet tomu zákonu o školném. To tak není. Bohužel ten zákon dneska zatím kulhá. Jediný vítěz školného bude soukromý bankovní sektor, který vydělá na těch vašich úrocích. V bílé knize u Blaira je threshold, v angličtině nazván, takový práh, kde pokud se dostanete po ten práh, ten tam myslím, že 10 000 liber, tak to školné se prostě neplatilo. Až naskočíte na ten threshold, tak vlastně ho platíte. Pak ty zkušenosti z zahraničí jsou velmi užitečné, protože na základě zkušeností ze školní z zahraničí a na tom, jak funguje, i ty největší podporovatelé z řad vysokoškolských profesorů, kteří byli proškolné, například profesor Zlatuška, se od něho odklání. Zase to souvisí s tou svobodou a odpovědností. Jsme dávno měli nějaké sezení s rektory a teď tam jeden z těch rektorů se zeptal, kdo to školné vlastně bude vybírat a vymáhat a tady. A my jsme říkali, to budete vy, to bude vaše autonomní kompetence veřejné vysoké školy stanovit školné a taky budete muset ho vybírat, teď sledovat, vám to zaplatil, nezaplatil, nějaké popohánět a tak dále. To teda není nic moc, to by bylo lepší, kdyby to zařídil stát. My se pořád zavíme, co bylo. A mě by zajímalo každý z vás, kdyby mohl říct, co bude. To představit, co měla veřejnost ještě v době, když jsem tam šel já, což není tak dávno, je to asi 15 let, byly jiné, než jsou dneska a my musíme na to i ty vysoké školy nějak adaptovat. Musíme dosáhnout toho, co bychom chtěli, aby tady bylo aspoň několik univerzit, které budou vědecky i vzděláváním na světové úrovni. Já věřím tomu, že do budoucna za 2-3 roky ta maturitní zkouška bude úplně jinak vnímána a nebude tím aktuálním tématem, ale naprosto tím přirozeným tématem a nebude k tomu taková negativní averze, jako například třeba v současné době. K tomu zákonu o vzdělávání má být skutečně jednoduchý, krátký, nemá být složitý, má být vyjednán s opozicí, aby ho opozice, pokud nedej Bůh vyhraje další volby, ho neměnila, protože to je důležité. Ten zákon má vyjadřovat jednu podstatnou věc. Když jsem na nějakém takovém semináři dostal otázku, k čemu je dobré vzdělání, tak jsem na něj odpověděl, že člověk má prožít díky vzdělání, to je jako prostředek, aby prožil úspěšně svůj osobní a pracovní život. Na ministerstvu chybí jasná koncepce, takže první, co je zapotřebí udělat, vyměnit ministra školství, dobež Josefa,
zároveň udělat jasnou dlouhodobou koncepci, protože to má přesah přes několik volebních období. Tady se shodneme, kde musí souhlasit opozice, ať už bude jakákoliv. Protože pokud nebude souhlasit opozice, tak to bude vlastně ke stěně.